odjakživa miluje tanec. Už od 18 vedla taneční kurzy a teď se k tomu vrátila. A hrozně jí to baví a naplňuje. Celý se klepal, takže já jsem myslela, že na něj jde infarkt. A vlastně přišel, měl velkou kytku, kterou já jsem bohužel za jeho tělem neviděla. A tou svojí krásnou češtinou říká: láska, my spolu být víc než 4 roky, to je moc a dlouho. Všechny bojí to dělat a já musím to dělat. A já říkám, aha, takže my se rozcházíme a najednou vytáhl prstínky a kytku. Tak jsem to pochopila. Někdo jí předjel cestou na rande v Audině, začala se vztekat, protože ona taková za volantem prostě je. Potom si se vystekala a na semaforu na něco si ukazovala, tak zaparkovali na parkovišti vedle sebe a vlastně zjistili pak podle obličejů, že jdou na to rande spolu. Michael je strašně milej, klidnej, strašně pracovitej. Myslím, že mamku okouzl tím, jak má čistý srdce a jak je hrozně hodný. První měsíc člověk přemýšlí, jestli jo nebo ne, jestli to má smysl, jestli bude sám nebo bude pokračovat, a najednou se na toho druhého kouknete a řeknete si, ten člověk za to stojí. Já ho miluju takovýho, jak jej je. To je sláva. Kamarádi dorazí. Ať vás štěstí zleva zprava neustále provází. Peněz dost a děti zdravé. Váš život ať nemá kas. Manželství, to je to pravé. Milujte se v každý čas. Připijme si teď hosté. Nuže, Lence i s jejím švarným mužem. Na to, ať manželství není jako křoví. Na manželé Gerlingovi. I'm ready to play. I'm up on the ceiling, never felt like this. I'm tripping and going, eyes on the prize. I'm making a move, 'cause all I do is win. All I do is win. Jackpot and go for that money. Crack open, pop for that money. Tonight is gonna get funny. Tak, Leničko. Michale. Moc. Mám.
přejeme hodně štěstí, lásky. I'm going in, I'm going.